Nejlepší střední záložníci na světě. Pokračuju v sérii, kde vybírám nejlepší hráče na svém postu a dneska se podíváme na top 10 středních záložníků. Pokud budete chtít i čistě ofenzivní záložníky, tak napište do komentářů, chceme ofenzivní záložníky a příští týden vyjdou v dalším díle ofenzivní záložníci. Já jsem Prážá a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. Zároveň můžete sledovat také naše podcasty na druhém účtu, kde přidáváme každý týden tři podcasty. Dejte nám tam taky odběr, ať můžete sledovat naše pravidelné podcasty, kecání a tak dále. Teď už ale pojďme na dnešní video. Desáté místo Sergej Milinkovič Savic, srbský záložník ve službách Lácia Řím, komety letošní sezóny série A. Milinkovič Savic je jednou z klíčových postav římského celku, který je pouhý bod za prvním Juventusem a v případě obnovení soutěže mají velkou šanci na zisk ligového titulu, což by byla naprostá senzace. Každopádně Savic je fyzicky nadstandardně vybavený fotbalista, který je díky své výšce a síle velice nebezpečný také ve vápně soupeře a na středního záložníka je schopný střílet do zbranek. Nejvíce jich během jedné sezóny střelil 14, což je na středního záležníka fantastické číslo. Letos má na kontě pouze 5 zásahů, ale stále zbývá více než 10 zápasů do konce ligy a bude mít dostatek času toto číslo ještě vylepšit. Nicméně je důležité zmínit, že síla Saviče je taky v defenzivní práci pro tým. Není to hráč, na kterého musí pracovat celý tým, naopak on pracuje pro spoluhráče a uprostřed hřiště vyhraje nespočet osobních soubojů. Mimochodem jeho agentem je Matej Kežman, bývalý útočník Chelsea, Atletika Madrid nebo Paříže. Zajímavé je, že Milinkovič Savič je také jeho jediným klientem, respektive má ještě jednoho, ale to je nějaký neznámý mladík ze srbské ligy. Deváté místo, Vajnaldum. Záložník Liverpoolu a za mě hodně nedoceněný fotbalista. Je to lídr zálohy momentálně nejlepšího týmu na světě, ale vzhledem k tomu, že se záře reflektorů zaměřují na ofenzivní trojzubec Firmino Salah Mané, případně na Fandajkou prostřed obrany, nebo na krajní obránce Arnolda s Robertsnem, tak je Wijnaldum trochu upozaděný. Ale z mého pohledu je to klíčový fotbalista uprostřed hřiště. Má v sobě kombinaci obrovského dříče s nevyčerpatelným fyzickým fondem, ale zároveň technicky skvěle vybaveného fotbalistu, který dokáže diktovat v tempo hry. Jedinou výtku, kterou k němu mám, je produktivita. Ať už se bavíme o gólech nebo asistencích, tak to je hlavní herní aspekt, který musí zlepšit. Na jednu stranu chápu, že se o finální část stará útočná trojice, případně beci, ale přesto nemít žádnou asistenci v letošní sezóně je hodně špatný. Pokud by na efektivitě zapracoval, klidně by mohl být i v top 5. Jaký je váš názor na pozici Weinalduma? Považujete ho za klíčového hráče Liverpoolu nebo spíše preferujete jiné hráče? Dejte mi to vědět do komentářů. Osmé místo, Koke. Sice to ještě není žádný veterán, je mu pouze 28 let, ale... Já už ho dneska považuji za ikonu Atletika Madrid. Hráč, který mohl několikrát odejít do kvalitnějšího týmu, kde by bojoval o trofeje, ale zůstal v Atletiku jako pravý srdcař a stále si drží extrémně vysokou úroveň výkonu. Stejně jako Vajnaldu mám u něj problém s efektivitou, letos má sice pět asistencí, ale pouhé tři góly. Na druhou stranu chápu, že hraje v defenzivním atletiku, takže se u toho dá přimouřit oko. Zvlášť, když je to záložník. Nicméně komplexně dokonalý fotbalista, který by mohl hrát v základní sestavě je prakticky jakýkoliv týmu. Sedmé místo Yuri Tilemans. 22letý zážník Lestru, kterého zde možná neúplně každý fanoušek očekával, ale pro mě osobně je to zatím neobjevený talent. Už rok a půl o něm mluvím jako o hráči, ze kterého bude hvězda okamžitě jak přestoupí do velkého týmu. Hodně mi připomíná Tonyho Krose, pouze je pohyblivější a lepší v defenzivě. Samozřejmě zatím nemá takové prostorové vidění nebo odhad pro přihrávku jako Tony, ale jednak věřím, že na to má potenciál, ale zároveň už ho dnes řadím mezi nejlepší záložníky na světě a je pro mě záhada, že ho v létě nechtěl nějaký větší klub. Na to, že hra zataženější pozici, tak má i slušná čísla v podobě pěti gólů a sedmi asistencí. Do dvou let očekávám jeho velký přestup a v momentě, kdy přestoupí do opravdu fakt jako velký klubu, tak bude považován i širší veřejností za jednoho z nejlepších hráčů na svém postu. Nemám o něm prakticky žádný pochybnosti. Šesté místo, Frankie De Jong. Stejně jako Tylemancovi nad ním, je mu pouze 22 let, takže má celou kariéru před sebou, ale přesto si nemyslím, že je mezi nimi nějaký velký kvalitativní rozdíl. Spíše bych řekl, že naprosto minimální, ale přesto široká veřejnost vnímá De Jonga jako top záložníka, zatímco Tylemance zatím tolik nezaznamenali. Přesně tohle dokáže udělat velký klub a díky působení v Barceloně je už dneska prakticky De Jong brán do světové špičky. Do budoucna ještě záleží, jak se jeho post vyřeší, zda zůstane na pozici klasického středního záležníka, což by musel přidat více na efektivitě, nebo se postupem času stáhne hlouběji do středu pole na pozici buskece. Každopádně, ať se stane cokoliv, tak v De Jonga mám stejně jako v Telemáce obrovskou důvěru, vidím v něm do budoucna jednoho z úplně nejlepších záležníků na světě, ale už teďka je na šestém místě z mýho pohledu, takže vidíme, že už teďka jsou jeho výkony velice, velice kvalitní. Páté místo Bruno Fernandes. Fotbalista, který má poslední dvě sezóny nejlepší statistiky ze všech záložníků na světě. Ve Sportingu naprosto ničil celou ligu a měl i lepší čísla než kde jaká ofenzivní superstar. V minulé sezóně střel neuvěřitelných 29 gólů a připsal si 13 asistencí. To jsou naprosto šílená čísla. Je to je totální jiný než zbytek podobné efektivitě se žádný záležník ani neblíží a na druhou stranu je pravda, že hrál na pozici ofenzivního záležníka a pořád to byla jenom portugalská liga. Jenže letos v lednu přestoupil do Manchester United a z totálně nefunkční zálohy dokázal udělat tým, který je konkurenceschopný a nebojím se tvrdit, že právě Bruno Fernandes je hlavním důvodem, proč United ještě bojují o ligu mistrů, tedy samozřejmě v momentě o uh, oni budou bojovat, že se Premier League bude dohrávat. V United nastoupil sice pouze pětkrát, ale dvakrát se prosadil střelecky, navíc si připsal tři asistence, co jsou čísla, na která jiní záložníci pracují celou sezónu. Díky kombinaci výkonů ze Sportingu a úvodu v United se teda dostal do top pěti nejlepších záložníků na světě. Čtvrté místo, Tony Cross. To je naopak veleskušený fotbalista, čtyřnásobný vítěz Ligy mistrů, několik ligových titulů jak z Bayernu, tak z Realu Madrid a ve 30 letech je vlastně nejstarším fotbalistou v našem žebříčku. Real Madrid se prakticky točí okolo něj, on je tou hlavní postavou uprostřed hřiště a diktuje tempo hry. V podcastu o Realu, který na našem druhém účtu vyšel taky dneska, jsme řešili jeho pozici, že by v rámci skladby týmu nemusel být Úplně nejpevnější součástí základní sestavy, ale co se týče individuálních kvalit, je Kross fantastický fotbalista, který ho jen těžko najdete. Brilantní technika, a už před přímutím přihrávky ví, kam bude jeho přihrávka směřovat a následně celkově zkrátka výhru o několik pohybů dříve, než se reálně stanou. S tímhle se zkrátka musíte narodit a to je naprosto speciální fotbalista. To, jak bude sedět do nový koncepce Real Madrid, je ještě otázka, ale po individuální stránce je to úžasný fotbalista. Třetí místo, Tiago. Dostáváme se do finálové trojce a tady začíná být horko. Odchovanec z Barcelony odešel do Bayernu za tehdy směšných 20 milionů euro, když si v Katalánsku nepohlídal jeho výkupní klauzuly. Dnes je Tiagovi 29 let a v Bayernu se stal klíčovým hráčem, zažil velou úspěšnou kariéru. Pořád ale neřekl poslední slovo. Naopak je podle mě Momentálně na vrcholu své kariéry a lepší záložníky spočítáme na prstech jedné ruky. A podobně jako Kros nad ním se jednalo o naprostou krádež v poměru cena kvalita. Technicky patří k nejlepším záložníkům na světě, ale v posledních letech více zapracoval také na své defenzíve, díky čemuž se stal naprosto komplexním hráčem, který téměř nemá chybu. Asi jediná chyba jeho chyba je výška, ale to asi ovlivnit úplně nemůže, jinak je to pro mě téměř dokonalý záložník. Druhé místo, Paul Pogba. Hodně kontroverzní jméno, se kterým někteří nebudou souhlasit. A pokud se budeme bavit čistě o výkonech z letošní sezóny, tak zde Pogba samozřejmě nemá co dělat, protože byl téměř celý rok zraněný. Ale když se na ní podíváme v dlouhodobějším měřítku, tak je pro mě Pogba druhý nejlepší na světě. Spoustu fanoušků hne má rádo, je hodně specifický, kontroverzní ale nikdo mu nemůže upřít, že se jedná o top fotbalistu. Minulá sezóna mluví sama za sebe. 16 gólů, 11 asistencí. Který střední záložník se jenom aspoň přiblíží k podobným číslům? Ne, že je dorovna, ale aspoň se k ním přiblíží. Dobře, jednoho tady máme, první místo ještě čeká, ale jinak absolutně nikdo. Z pozice záložníka dokáže být extrémně efektivní a přestože souhlasím s hlasy, že zatím nenaplnil svůj potenciál, tak je to proto, že když ho naplní, tak bude suverénně nejlepší na světě a to jeho suverénně. Už teď je to ale hráč, o kterém nejde přemýšlet jinak, než o jednom z nejlepších středních záložníků na světě. Čísla mluví sama za sebe. On je jinde, než drtivá většina ostatních záložníků. Jenom musí zapracovat na konzistentnosti výkonu, ale... Proto teda taky to druhý místo. Jaký je váš názor na Pogbu? Berete ho jako top záložníka nebo ho spíše kritizujete? Dejte mi to vědět do komentářů. První místo, Kevin De Bruyne. Ačkoliv jsem Pogbu chválil, tak vítěz je jasný. Kevin to má z mého pohledu více vydřený. Je to makáč, který je samozřejmě extrémně talentovaný, ale na druhou stranu nikdy nevypustí žádný souboj a maká i pro tým, což je hlavní rozdíl mezi ním a Pogbou. Zároveň čísla Kevina jsou absolutně neuvěřitelný. Letos střel 8 ranek, ale především si připsal 20 asistencí. A to se ani nedohrála celá sezóna, to je absolutně, absolutně šílený, totálně crazy. A je vidět, že tenhle týpek je prostě jinde než zbytek fotbalového světa, včetně Pogby pokud se samozřejmě budeme bavit o středních záležnicích, Tady ani nebyl, zkrátkou prvního místa ani nebyl prostor o přemýšlení, že bych tam mohl dosadit někoho jiného. A myslím si, že hlavně ta práce pro tým je největší rozdíl mezi ním a Pogbou, zároveň konzistentnost výkonu. Takže proto Kevin suverénně, ale naprosto suverénně první místo. A kdo je nejlepší střední záložník na světě podle vás? Případně jak by vypadala vaše top desítka středních záložníků? Dejte mi to vědět do komentářů. Zároveň nezapomeňte na naše podcasty, které nahráváme na účet fotbal netradičně podcast. No a podpořit nás můžete také vstupem do uzavřené skupiny, kde pravidelně streamujeme fotbalového manažera. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.